Čau bajkeři, vítejte u nového videa. Akorát se nacházím v Karolínce, jede se tady poslední závod série Blinduro a za chviličku půjdeme pomalinku na start. Takže mrkněte na celé videjko a budu se těšit na trati. Aleši! OK, smrdy! Tom Kutin taky? OK, dobře. Tak jdeme na to! G-Unit! Skupina G! 3, 2, 1! Pojďte na to! Je tady spousta favoritů v jednotlivých věkových skupinách! Čau, čau! Zdar! Ahoj! Prato! Čau! Tak jdeme na to. Kurva. Jo, tak to si nandal. Tak první RZ-ku máme za sebou. Tady se můžete podívat, krásný valašský rybníček. No, RZ-ta byla celkem technická, bylo tam docela hodně kamenů, kořenů, blato. Ať to dole v depu vypadalo, že bude celkem sucho, tak tady teda
sucho moc nebylo. Výživný výstup na jedničku a teďka šlapem na dvojku. Na dvojku je docela brutální šlapačka vedle kola pro takové grapy. Ahoj. To jsou panoráma. Horká služba už je na cestě. 3, 2, 1. Pojď! Dávej, dávej! Pozor! Bacha! Díky moc. Thank you.
Hej, pojď tam. Dík. Tak, máme za sebou dvojku, trojku. Dvojka byla krásná, dlouhá. Technika, sama hrabanka. Mělo to rytmus, ocípalo to. Jednou borce jsem tam si předjel. Pak byl takový nepříjemný přes na tu trojku, ale to je tady ta kameňačka nahoru. To je klasika. A trojka RZ byla hodně krátká, bohužel tam přede mnou spadl borec a musel jsem úplně zastavit a ještě jsem se nemohl ani rozjet z takového místa. No a teď už valíme nejspíš nad Karolínku, nad areál a dáme si poslední RZ-ku do cíle, do Red Bull brány. Tak se těšte, čusti. Tady klasika, kaplička na Blinduru. Yes. Ahoj. Piťo. Pá! To je asi nejpěknější přejezd tady na Karolínce. Škoda, že nesvítí sluníčko, to je schované za mraky, ale zítra možná by mohlo být. Hej, bacha, díky. Pustí mě, jak to půjde. Díky moc, díky. Thank you.
Před chvíli se mluvil Rocky Mountain stánku a trio Rocky Mountain Pastrskovi už jsou v cíli a dávají si prgálek. Takže pokud byste si o těchto parádních kolech třeba chtěli popovídat, samozřejmě máte možnost. Tak jsme v cíli. Konečně to máme za sebou. Nejzáludnější byla RZ-ta. Tady ta na louce, to je u depa, tam to opravdu hrozně klouzalo, ale uvidíme, ještě je strašně moc divočáku na trati. Teďka Míša Berka říkal, že jsem pátý celkově, ale to je těch může být tak 150 lidí si myslím, takže uvidíme, nebude to úplný propadák, ale ani žádná jít paráda. Takže máme start do nového dne. Tak. Jdem na jedničku. Počasí přeje. Paráda. A pojď by si to pod. Tak. Jo, pojď tam. Pojď. Pozor. Ty vole, sorry. To je paráda. Píči řetěz. Kurva. Dobrý. Dobrý.
a nemám řetěz. Píčo. Kurva. Já, kurva. Jedu, on je rychlejší.
krásné výhledy. Paráda. To je nejpěknější transfer. Krásné výhledy. Úplně top. Já nakonec dobrý. Ten ořek super, bez toho. Já jsem si trochu spravil chuť. A potlesk, super rychlý bodky, super!